zámecké jízdárny ve Valticích rozezněly perly klasické hudby v podání houslového virtuóze Václava Hudečka a sopranistky Michaly Gemrotové, které doprovázel komorní orchestr Vivaldi Collegium Prague. Gala koncert se uskutečnil v rámci prvního ročníku Lednicko-Valtického hudebního festivalu, který má na svědomí místní rodák, houslista Jiří Partika. Festival zahájili koncerty v Lednici a ve Valticích. Příští rok by se v rámci festivalu mělo odehrát hned 8 koncertů. Tento festival se rodil vlastně, dá se říct, delší dobu, protože jsem si říkal dlouho, že tento kraj, tento krásný kraj, kde jsem se narodil, vlastně zasluhuje hudbu vážnou, která by měla jakoby lidi pohladit prostě svou kvalitou vlastně, že v těch 20 let vlastně v Praze, co jsem strávil vlastně s touto hudbou, předat i tak trochu na ten jich Moravy vlastně, kde strašně rád jezdím a kde památky a vlastně ty budovy k této vážné hudbě, dá se říct, i patří. Miluju folklor, ale v tomhletom ohledu si myslím, že klasická hudba je na místě. Ve Valticích, jelikož sál je obrovský, tak vyprodáno úplně není, ale lidi je hrozně moc a reagují na tu hudbu. Tak a pan Hudeček je naprosto nadšený vlastně jak z toho místa, tak z lidí, kteří přišli a kteří poslouchají, a to je vlastně ten dárek vlastně pro nás muzikanty. Pro mě to byla velká čest, když mě Jirka Partika, můj kamarád a kolega, zavolal, že se chystá založit takovýto festival, který si myslím, že toto překrásné území naší země už tedy potřebovalo drahná léta, a zvláště teď, kdy se hodně investovalo, hodně se opravilo a jsou tady úžasné prostory právě pro tu takzvanou vážnou muziku, tak je to úžasné, že se to tady povedlo rozjet ten první ročník, takže samozřejmě jsem rád, že jsem u toho. A kežby se dařilo tomuto festivalu, jako všem těm festivalům, u jejich zrodu jsem v minulosti stál za těch takřka už 50 let, co veřejně vystupuji, protože všechny ty festivaly fungují. A tady bych si to přál zvláště, protože to místo je skutečně božské tady. Já nemám proto jiných slov, než že to je nádherný, tak bych to Jirkovi bych to přál a děkuji všem, kteří mu tady s tím pomáhají ten festival dát dohromady a uvést ho v život. Jirka, myslím si, že to dělá skvěle, teď nemyslím proto, že jsem tady zrovna hrál já na zahájení, ale skladbou programu, jakou vybral, obsazením, Míša Gemrotová je úžasná zpěvačka, to je opravdu obrovský talent a hlavně jedna z mála, která dokáže krásně zaspívat operu a krásně zaspívat muzikál, operetu, všechno. A to je dost výjimečné, protože dneska se všichni specializují, protože samozřejmě je to náročné ten hlas zpívat různé žánry a dokázat to. No a samozřejmě výběr toho orchestru, to jsou jeden muzikant vedle druhého, to jsou prakticky solisté, tak si myslím, že Jirkovi se to podařilo všechno začít správně a já mu moc držím palce a věřím, že se tady ještě potkáme na vašem festivalu a že festival bude přinášet radost lidem dlouhá léta. Já už začínám 50. sezónu letos, takže chodí 50 let na mě, tak si myslím, že asi se jim to líbí a já jim všem za to děkuju, že takových let mi zůstali věrní. Václav Hudeček se již dlouhou dobu stará o nastupující generaci hudebníků. 19. rokem v Luhačovicích pořádá Akademii Václava Hudečka a ty nejlepší představuje jako hosty na svých koncertech. Tak je tady několik koncertních mistrů z orchestrů po celé republice a mám tady hlavně taky 3 vítěze z Luhačovické akademie. Mám tady 1 druhou cenu a 1 třetí cenu, čili 5 úspěšných absolventů z Luhačovic hraje v tomto prvotřídním komorním orchestru. Takže pro mě spolupráce s mladými muzikanty je ohromně
oblažující, omlazující, protože oni jsou skvělí, tu muziku berou naprosto vážně a jsou lidsky, my jsme tam snad za těch 20 let, my jsme měli 20. ročník letos, a za těch 20 let jsme tam měli snad jenom jednoho protivu a jinak ty studenti jsou a studentky jsou úžasní a máme krásné vztahy. Někteří už skutečně dobývají svět, jako Pepa Špaček, Honza Mráček, Jirka Vodička, Peťa Matěják, to už jsou vlastně mý kolegové, mý mladí kolegové, protože už hrají na velkých pódiích a myslím si, že tedy jako jsou to pokračovatelé té dobré houslové školy české, kterou začal Josef Slavík a pak Jan Kubelík, Váša Příhoda. Já jsem malinko taky přispěl do toho. Tady u vás hraje na nástroj, který používám poslední 3 roky, a to je francouzský nástroj, protože francouzští houslaři patří po Italech mezi ty nejlepší, jaké kdy země viděla. Je to nástroj, který postavil houslař, který používá jméno Gant Bernardel v Paříži roku 1877 a patří mezi ty 3 nejslavnější Francouze, což byl Lipot, to byl učitel, a potom Viom a právě Gant Bernardel, to jsou ti nejlepší Francouzi. Takže jsem rád, že ten nástroj se mi podařilo získat před 3 lety a že byl zaplatitelný, protože dneska tyto nástroje, opravdu ceny těchto nástrojů jsou astronomické, ale ten zvuk a ta krása barvy právě tónů, jaká se z nich dá vyloudit, tak je někdy až člověka samotného ohromí, co všechno se v těch houslích skrývá. 2 koncerty během 2 dní, ve 2 městech, která leží téměř vedle sebe, a přesto byly sály zaplněny. Ve Valtickém zámku ta jízdárna je ještě větší než včera v Lednici a mě překvapilo, že ať jsou ta města vedle sebe 7 kilometrů, včera ta jízdárna byla úplně plná a tady je vzadu, jsem koukal, pár volných míst, takže vlastně 2 malá města a 2 koncerty, sice samozřejmě máme různé programy, pouze vyval do 4ročních období na obou koncertech a přesto tolik lidí přišlo na to, na naše zahájení, no tak si myslím, že to je úžasné a dobré znamení pro budoucnost toho festivalu. Jiří Partika založil festival s vidinou spojit kulturní dění na Břeclavsku a přivést sem významné hudebníky, zejména klasického žánru, za kterými by lidé jinak museli cestovat do větších měst. Myšlenka toho festivalu je v tom, že bych chtěl, a mám to tak jakoby v srdci, že tento festival by měl být pro všechny města Jižní Moravy, nejenom Podluží, ale i Slovácka, kde jsou taky jako hudby milovní lidé a v podstatě, když se podíváme potom jakoby dál na jich, jako k Vídni, tak bych byl rád, kdyby začali jezdit nejenom jakoby lidé z Moravy, ale i z Rakouska, nedaleko je Slovensko. Vlastně, když se tak podíváte na mapu, tak máte Prahu, Budapešť, mezi tím je Lednicko-Valtický areál a vlastně ještě další 2 města, Brno, Vídeň a takový bombonek Bratislava. Takže věřím, že si publikum tento festival nalezne a hrozně se na to těším. Ambiciózní projekt by také díky své lokaci rád našel publikum nejen na Moravě, ale také v Rakousku a na Slovensku. Těm může nabídnout kromě malebných prostor také špičkové interprety klasické hudby. Na ministerstvu kultury začínají nebo končí dotační program do konce září, takže vlastně jsem vypracovával program již na příští sezónu s předstihem, že vlastně absurdně jsem začal dělat další ročník s tím, že ten první ještě nezačal. Takže jsem dával v žádosti to, že vystoupí třeba Pavel Haas kvartet, ten by měl zahajovat v Lednici, což je světový uznávaný kvartet s několika uznáními ze zahraničí. Belfiato kvintet dechový, který bych byl rád, kdyby zahrál na randevu v
v tomhle Belfiatu kvintetu hraje žena, která hraje na Lesní roh a která asi před 14 dny byla druhá na ARD soutěži v Německu. Takže mezi muži byla vlastně jako žena první, takže si myslím, že už tady tohle vlastně, jo, ještě jsem zapomněl, Jan Mráček, Fritz Kreisler soutěž před rokem vyhrál ve Vídni, Patricia Janečková, vynikající sopranistka, Janáčkův komorní orchestr, Barocco Semper Giovane a hlavní hvězdu tohoto festivalu stále hledám v jednání, ale těch osm koncertů si myslím, že by měly proběhnout.